jsem Tereza Bednářová a my vás chceme přivítat v dnešním natáčení. Dneska je 15.9.2013. Dnes je náš první díl, tak si ho užijte. Dnes se podíváme za poloviční vítězko soutěže v lelkování, která proběhla 3. září. Dámy a pánové, dobrý den. Já bych vás chtěl uvítat u pokračování hlavních zpráv a chtěl bych uvítat paní Ježovou, výherkyni kola bedřichovského lelkování. Dobrý den. Dobrý den. Mohl bych se vás zeptat na pár otázek? Určitě. Vy jste z Bedřichovic, jak už máme zmíněno? Ano, nepocházím z Bedřichovic, ale bydlím tady 45 let. To je dobré. A můžeme se vás zeptat, jak jste přišla k té výhře? No já ani sama nevím, prostě medaile mě dali rodina a různí tady známí a vůbec jsem s nikým nepočítala. A v čem ta hra probíhala? No hra probíhala v lelkování. A převážně to bylo, kde se to utkávalo, tady nebo v kulturní? Tady a mohlo být, tady chodilo se i s Lácarankou po dědině, tak jsem taky byla se projít. No a většinou se to odehrávalo tady a v kulturním domě. A když se takhle na to podíváme, tak víte něco o tom londýnské náměstí? Má to spolu něco společného? No zatím ne, ale Kateřina Šedá tady plánuje a už je to asi jistý, že to bude, že to přenese sem takovýto náměstí do Bedřichovic. O tom tak to vím. A můžu se zeptat, souhlasíte s tím? Já ano. Takže dámy a pánové, nyní jste slyšeli i viděli názory paní Ježové, která se stala výherkyní lelkování, které proběhlo tady v Bedřichovicích. Takže já si myslím, že paní Ježová si to zaslouží a gratuluji. Hezký den. Dámy a pánové, hezký den. Jako Velecký, Bedřichovice. Dobrý den, jmenuji se Martina Ježová a ráda bych uvedla reportáž Jakuba Veleckého s dětmi. Dámy a pánové, dobrý den, já vás vítám u hlavních zpráv a nyní přivítejte Vaška, prosím. Může se vás zeptat, jak už dlouho žijete v Bedřichovicích? Svých 0 let. To je velmi zajímavé i vtipné, ale můžu se zeptat, co rád děláte? Hraju florbal, jezdím na skateboardu. A můžu se zeptat vás? Jo, jmenuji se Vojta Jež. A kde bydlíte? Bydlím tady v Bedřichovicích, je to tady kousek asi 20 metrů. A jak už tady jako, co tě tady baví nejvíc v Bedřichovicích? Skoro všechno. A tebe? Taky skoro všechno. A třeba se zeptám? Nevím. A tebe? Napodobně. Takže dámy a pánové, teď jste viděli a slyšeli názory občanů Bedřichovic. Dobrý den, já jsem Tereza Rostava a budu moderovat sport dnešní den je dětí a proto si každoročně Bedřichovci připravili mnoho zábavy a blížší informace vám poskytne Šimon Hanáček, který je již na místě. Dobrý den, tady je Šimon Hanáček ze sportu. Máme tady v Bedřichovicích dětský den, kde můžete vidět, že se účastníci zúčastnili úplně každého druhu. Malí, velcí, tlustí, tenci. A na fotografiích vám ukážeme ukázky ze sportu. A to je ze sportu vše. Dobrý den, já jsem Natálie Guldová a budu moderovat Borec nakonec. Dnešním borcem nakonec je Tomáš Skřivánek.
Vítejte ve hlavních zprávách ve Bedřichovicích. Proběhla soutěž v lelkování a my se za půl vítězkou